Ne, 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 já se vůbec nezlobím, je to čím dál tím lepší a vůbec není strach. Za prvé, kdyby si bývala měla ty šaty, v životě jsem to měla už takhle. A to už, ten poslední pomůže. Víš, vždycky budeš stát takhle jako dál. To je a prosím tě, celé to, já bych, budeš si chvilku připadat jako ale to uvidíš sama, jak to je. Celé to všechno je ne z mých dětek tamá, ale s takovým tím povýšeným usměvem jako. No a už pět. Přestává pečte. Takže já jsem to zastavila. Jo, aby, jo, o tom to celé je, to totiž víš, že to stalo prše, protože ty jsi to samozřejmě udělala. On už, já už jsem svou odměnu dostala. To je tak, pojďte. Jo, zase se nám všechno zjistí. Jedlu, jo. A Míša, ty jak přijdeš, tak jak vám říkám, ať se na sebe naložíte, tak tady na hledu. Tady na opa. A dokonce bych šel za zadu a normálně si chytil za ruku a taky si tak smíš. Já vím, ale vypadáte tady malebně a to jistě, já jsem si prohlídla za celou jejich povídání. Takže normálně, když jdeš, tak si vám za ruka. Myslíš, že to dokáže? Jo? Protože ty se jí takhle oznámíš, jo? A potom ty jí bereš za tuhle hlavinku a podtočíš. A je to můj moment, ne? Opačně. Tak. No, a teď je otázka, jestli to bylo tady tou rukou, tady s tou rukou. Co píše tou druhou? Zase já se zakrývám. Počkej, určitě tam ta ruka, určitě to byla. Jo. Já, ale můžeš jít, takhle nechceš. No, ale ty jí držíš opačně. Takhle jí chňapni a takhle jí podstavu. No, kruši, Boženko, vy se doma netočíte? Ale točíme, takhle to bylo. Se dívej, co musím udělat. No, ale... Já tě musím držet takhle. Dobře. Kolem toho prstu ti se dělá. A je to v momentě, kdy říkáš na to si přijít, jo? A teď se, pozor, on odešel a ty ani jeho nepoučíš, to bude to všechno strašně jako, jo, ale já už, a běžíš tě dárko, běžíš tě, to, jo, a vyhodně. A když přijde on, tak teď jste šefová a podaný sice, ale jste parťáci. Jo, tady vy, kteří kujete ty tykle na ty lidi, ty to mít dole. Jo, takže teď by, jako, a vyloženě. A ty nepřijdeš. Protože si přijdeš, to je má. Aha, já zapomněla, já vždycky to už nepřijdu. Jo, rozumíš? Jo, vlastně zase jsem někde viděla rozum a štěstí. Cupák s Libuškou Šafránkou. Taky, někde seděli a vždycky měli dialogy. A bylo to takové strašně rozvedlé, jo? A taky pomluvali lidi. Kývali si tam nožičkama. Viděli se to povali to? Jo, ale to je. Je. Ale tak si to představuju, jo? Že jste teďka jako takový spiklenci, jo? No, a celé znovu a měj na paměti platné pohyby a neustálý úsměv, furt roli. Ono mi si dává, ale já jsem to dala tvojí. Ne, to musíš v tobě, jo? Tak. Ne, ten můj zase, ještě kousi spálí. Ne, ten ohní. Ohní, jo. Musíš dát to počka, ne, druhá strana. Tak. Peťo, zvonko! Ríška by to měla trošku ohnout. No, na to ono. To můžeš, ještě kousek. Tak? Tak. Lepší, a tak by to mělo být to nevíš. Takhle je to lepší, jo. Ej, ty jsi jenom přidala a je to kouzlo na vlastně. To je to až to tam má celý. Tak není. Křišťálovou stranu to trošku ohnout. Ty pešli, jak začne chytit? Ale nevrova. Jo, jako, je, a ty to, a už si, no, jo, no, to no, není možná, no, no, jo, ale spíš víš, že, díky. A už si, jo, přesně, jo, a to je tak, tady, a už možná ty to měl, tak já to dám ty věce, víš, jako, furt jste kvůli věce, a zítra jste tady úplně koupičko,
Horší je, že jsem tam vyletěla, protože jak jsem vyhodila Míšu z toho textu, tak se posledně potom tady zrovna. A když jste se zachránili vzájemně, tak jste tak jako tápali, jo, prostě zachránili textem, jo. Ale já jsem to myslela tak, že když on přijde, že tě lapne a posune se tě. Víš, a teď to přesně, jak to dělá, ty fika. Takové ty, jo, no, myslíš, že to dokáže? Jo? Jako taková jako mezi nima. A ano, pak ji normálně pust. A ty třeba můžeš sáhnout na rameno, jo? Když o něčem mluvíš, jo? Abys tam nějaké to gesto měla. A je tam strašně hezky. Ale ty nepřijdeš. Na to si přijdeš. A ještě si tam udělal takový jakýsi úkroček. A to vypadalo moc pěkně, jo? Vy jste opravdu ta stará škola, ale zároveň prostě ty noblesní postavičky prostě z toho zvykla pohádek. A říkám, když zvolníš, hodíš to níž a začneš dělat tohle a je to s úsměvem. Není co řešit. Tak, děkuji. Tak. A co, kdo to třeba nebo? Chcete si to hodit ještě jednou? Může, že ale já už přemýšlím dopředu a to potom zůstane tady, anebo se to musí posunout. Zůstane. No, mohli to být tam vpředu. Já bych to tam dala už přes nápě. Tak, pojďme. To je ale obrovská jeskyně. Sem by se nešla celá vesnice. A co to je nahoře za divné kameny? Nahoře? To jsou stalaktity. Víla Marulka. Nejsi hloupý. Jsem jenom líný. Šel si boží do hor. Bojoval si s loupežníky. No, takhle si lenocha nepředstavuji. No, ale to je kvůli tomu, že... Já vím. Ten tvůj dešť. Pomůžete mi? Já jsem vám donesl tohle. Ukaž. No, to je pěkný kousek. Ale co já s ním? No, Štěrbák říkal, že byste jako za tu perlu to... Pánové, já jsem Víla, ne hokynář. A perel mám plné jeskyně. Tady je zlatá jeskyně, křišťálová chodba a diamantová stěna. Takže, no ještě vám mám vyřiť Štěrbákovi, že je starý popleta. Super! Takže vy nám nepomůžete? Milý Kubo, já už jsem svou odměnu dostal. Už nejsi líný Kuba, já to nerozumím. Pomůžu ti, můžeš jít klidně domů. Já tomu nerozumím. Jakou odměnu jste dostala? Už nejsi jiný Kuba. Běž do údolí a vyuč se za čaroděje. A lidem pomáhej. Vím, že už to teď dokážeš. Já budu se snažit. A teď už utíkej. Přestávám pršet. Děkuji, Vilo Marulko. Míša spadl, skočil. Myslíš, že mu to vydrží? Já si myslím, že mu to vydrží, jo. Kde se tu, prosím tě, bereš? Vypadá to, že se blíží konec pohádky. Tak už se těším. Nemůžeš se asi dočkat konce, že? Ale konce. Hostiny! Jo, každá hostiny. Dobrá pohádka končí hostinou. Mm-hmm.
A co když tě nepozvou? Takovou pohádku ještě nenapsali, aby mě nepozvali. Oni pozvou i tebe, ale ty nepřijdeš, protože jsi příliš tajemná. Tak já jdu, abych nepřišel. Super, dětka, když jsi to hlasnáš, tak nevím, co? Ty prosím, tě na tom dostala správně. Já jsem poslední, tak poslední ale jde. Ne, teď už se dáváš, jsou to pěsla. Ani bych... Hurá, funguje to! Ani bych neřekla. A běž to se už někam schovat. Tohle bude na dlouho. To teda bude na dlouho, je jo, to já vím. Tohle. To bude na dlouho. No. Tak. Hele, poslouchej. Děcka, zaprvé, když to zapomenu, já nemůžu to opravit. Zaprvé, vypadá to strašně hezky. A vy dva jste naprosto hvězdní. Jediné, co bych vám dvěma vytkla, tak obyčej, Malíko vám není rozumět, protože jim dvěma daleko víc. A to je možná to sama. A ty trošku jdeš tím hlasem, ne, ty to začneš klikat a tím pádem. Víte, mi nerozumět. Víte, ona třeba říká, no právě, dětka, víš, a to najednou zašumuješ. Takže ty kousat, jo? Ale jinak, takové hrajíčky, protože už tam máte forky, zapomněli jste na forek a nevím, jestli má být tady, ale mně přijde, že si někdo měla moh chytnout ten lauf a on ti ho ani nenamířil. Jo, neměla jsi někde si musel dát ten lauf? Vyjde, tak toho využijte, když to nevyjde, nic se neděje, na tom tam nestojí. Tady vznikl problém s tímto, to byl velký váhavý čovář. To bych chtěl něco většího, ať já si to můžu hodit přes sebe. Ne, to je ono, ale musíte vědět v kterém místě, a než ono to zkává pohodit. Potom, Míša, prosím tě pěkně, já můžu to překvat, ale nejsem tady ve výslužbě, pozor, výslužba, no, co jiného. Ve službe, učení tam. Já jsem tam vyčení. To jsem si říkala, že jsem ve výslužbě. Já jsem říkala, že a jinak, gesta s bambitkama, sutrová věc. Přechody, krásně je vás vidět. A ty, vím, že to máš stížené, ale ty fakt musíš jako vystřelit za ní. Nejde se to objevit, ty musíš být prostě úplně prostě rychloška. Já vím, že tam ti zase šidle zastraná, jo? Ale prostě musíš dělat kontrol, nebo prostě nějak se tady dostat k věci, když to tam zastřelit. A to je na jedno. Jo! Tak je na jo? Ty jsi bomba tady v tu chvíli, jo? A tady si trošičku Míša nebyl jistý. On se najednou dostal do pozice, kde ty jsi byla tady, a on ti najednou začal couvat. Udělej z toho srandu. Udělej. Tady mám šefovou. Jo? Jo, ale to vítě se. Jo, nemáme jí tam šoupit, tak se ne. A to je přes více, teď se trastuje. Jo, a zase si zapnu až ve chvíli, kdy můžu já, říkala jsem, že můžu zkusit nějakou zložit, je to jednoduché nebo něco. Tak tam se zase naskočit. Ale mezi tím si musíš vybrat zase akci a zase postoj, aby se tam neusnul. Jo, jako ona přišla tak tím a teďka se kochej nad tím, jak ona si je tam pěkně podává, jo. Takže pěkně se o tu židli postává, kde je frajera, No říká, děcka, všechno fungovalo tak, jak má. Ty vždycky u toho forku, jak říkáš takové ty
ty dabry, jako hluzu, jo, vždycky zavájit. Já jsem řekla, jo, dobře. To jsi mi to řekla. Jo, ano, tak je. Potom, co jsem ještě chtěla? Pojď nám chybí ty ruce, že jo? Ještě, když bude tady volné klapinky, tak to bude zase lepší. A tady Pepiček musí udělat větší ten krok za to přesvící, aby ona... Já jsem to dost nepochopil, jakože o Janu s ní spát? No ty jdeš za ní, jdeš za ní. A já prostě jim přicházím k němu. A ty už že ona řekne, já jsem už spát, no, a já jako samec, jo, to mi řekněte, to je úplně něco, já za ní hrozně rád půjdu. No, právě. Michale? Ty takhle normálně ťapkej, jak blouzdy, a ty musíš dlouhou rukou, a to je vidět. Jo, ano, nezabij mě ho. Potom, něco nevyšlo, dobrčit. Já ti řeknu, co tam je. Hele, ten konec. Ona ani bych neřekla. Ani bych neřekla. Ona řekne, běžte se už někam schovat. Tohle bude na dlouho. Já tam ještě má, ona znovu zase říká, mně se to dobře říká, když já řeknu. Ona to řekne a my odcházíme, no to bude opravdu pěkně na dlouho. Ano, protože místo takže on se... Ano, já budu končit. A teď ono on končí. Jo, protože my jdeme tam a já ti dám za pravdu. No to bude opravdu za dlouho. Já ti to řeknu proč. My ti to teď budeme deklamovat v nové verzi, jo, potom? Ne, dobře. Dobře. Ale ještě něco, jo, prosím tě, Pepičku, strž se prosím. Chci tu genderovou vyváženost narvat i tady. Jakou? Budeme světový. Kdy můžeš tam nácty, a to je ona, moje žena. Je žena, protože... jo, manželka, žena, je to má nácty. Protože pořád jsou tam obežníci. Jo, tam se říká ta. Takže za to tak se řekl, že... Po druhé můžeš narvit, když se představujete tak automaticky, a to je moje žena. A ty na to říkáš, já jsem to. A to je tady, je tady někde tuška? Tady, určitě tady se to hodí. My jsme si strašní obežníci, já jsem ten koupil křivoš a to je tady ta moje žena. Suchopírka, prasná, ale čopírka. Tady tata. No, zprostě moje. A ty si to tam škrtní, ten žena. Moje žena. A teď já si škrtnu ten konec. Ne, toto řekneš ty to. A tady ten konec mi strašný. Přece, ještě to nemáš škrtný. Ne, já, tak to nebude. Ale prostě ta energie, jako ona je to je tak to nebude. Tady to si píšte, že to bude na to. Tam to za celou noc jsem si užila, jako necítila jsem si to, ale nejdobře. Já to asi nechám let těch černých šatek. Mají tak černý, něco tam ještě vymyslí, ale ty mají takto ty velké rukávy a to keci dá. Dobré, ale musíš mít aspoň nějaké červené. Něco tam dá, ale je tu zase. Kdyby to měli třeba jenom kapsy červené nebo polárky na to ty červené. Cokoliv, ale nemůže to být černé, protože to tě tady nepatří. A najevíš to zkoušku. No, já šoumám, že se dalo hodnout, jenom potom. Pojďme to si ještě jednou, prosím. Pojďme to si ještě jednou, jo? Tady koušku. Jo, prosím tě, podívej, jestli je tam Michal vidět. Na ten záznam, tady. Já tuším, že je vyřízný, že tam není. Je. Je tam? A i tuto keď stojí, je to vidět? Ne. Aha. Ty musíš být blíž. Tak ten stojí za tebou. Ke mně, jo? Ano, až tam bude. Ještě. Dobrý? Teď. Teď je tam. Ale dál. Už zase nesmíš dál. No. Okay. Dobré. Já se budu spát. Jo, a Míša nezapomeň. Normálně tam taky kočitouchni. Když jste si náhodou něco všimli, tak si toho nevšimejte, jo? To je děkuji až do konce. Dobře, nebudu vás přerušovat. Nepřerušuj. Ne? Ale nezapomeň. A i kdyby se robí blesky. Ano, a ty nezapomeň robí blesky. Ano. To je pořád. Jdi tam, dones tamto, odnes toto. Tamhle jsem si tu službu dále představoval. Jak já bych si teď nejraději pospal. Vždyť už jsem celou hodinu nespal. Jo, aha. Prosím tě, no. Dobře, stih, jedu.
Ha! Ty vole, to úplně spadně. Já jdu dobře, ty dobrý, ne? Já to stínu, možná. Teď už jsem hodinu nespal. Ha! Kdo je to tady za panáčka, na? Hej, koho teď poškubeme jako tu slepice? No, koho pořádně oškubeme jako... jako husu? No, ale loupežníci, to snad nebude ani nutné, ne? Vždyť já ani nic nemám. A jestli máš nebo nemáš, to nech laskavě na nás. My to rozhodneme, jestli nám něco dáš. Tak dobře, poslouchej, mladý, šikovnej, perspektivní. Naval něco a nebudeme ti to říkat dvakrát. Jasný? Opravdu dobře, poslouchej. Nebudeme to opakovat třikrát. Takže, poslouchej dobře. My ti teď dáme všechno, co máme, ty svoje poslední zásoby, a nebudeš odmlouvat, jinak použiju proti tobě tuhletu zbraň. To je totiž můj spolehlivý kamarád. Víš tam? Kam? No. Takže kam to chceš? Do srdce. A já myslel, ty naše peníze. A jsi tady sám? Jsem tady ve službě. Bydlí tady čarodějnice. Jak pak se ta stará babizna jmenuje? Přeslice! Babizna, co? A kdo pak jste vy dva, lupové? Zráda věděla, co? Já jsem Křivouš. A jsme ti strašní loupežníci. A toto, tento noc, tady toto, je moje žena milovaná. Já jsem, prosím, Sokopínka. Takže vy jste loupežníci. Já vám dám, vy daj možnoti. Teď vás začaruju v něco tak odsudného, že se budete bát sami sebe. No, prosím vás, už žádné kouzla. Jestli teda je umíte dělat, že já to ještě nevíme. Paní přeslice, to jsou ty loupežníci, co lidem dávají a neberou. Jo, jako těch blobil Kleopa? Ukažte se! Žádná věda to není, je to celkem obyčejné kouzlo. Poslouchejte vy dva, koho pak jste okradli jako posledního? Takového dětka, krpatého, malého, prestivého. Aha, a nebyl to náhodou kouzelný hrček? Právě, že byl. Od té doby máme z života peklo na zemi. Prosím vás, paní čarodějnice, jestli je to ve vašich silách, nemohla byste nás nějak odčarovat? My už budeme sekat dobrotu. No, my se vrátíme do vesnice a budeme... co to budeme? Jak co? Pracovat? Jo, tak jo, asi jo. Čo? Pracovat? Jo, to je ono. Budeme se učit, nebo začneme, já nevím, pracovat. Vždyť my už stejně nic jiného nemáme, my jsme holí jak husy, že jo, my nic nemáme. Všechno jsme rozdali. Můžu já, paní přeslice? Říkala jste, že to je jednoduché kouzlo. No nevím, jestli to ty dokážeš. Oj. A víš co? Tady. Strana 528. A nezvodej to. Jo. Já se jdu na tánko. Aha, ne se mnou? Aha. No, co papírko, co mám něco říkat? Jak dlouho? Ne, jak dlouho? Jak dlouho se to tady učí?
musíš kouzlit. Dlouho. Za hodinu to budou celé 2 hodiny. A jak ti to jde, to kouzlení, no? No, celkem to jde. Jo. Akorát před chvilkou jsem byl mrtvý, rozmetl jsem si jen živou vodu. Oh. Ajajajaj, to se teď nemůže stát, víš, že ne? Kdepak? Stačí jen vše dělat pečí. Nebojte si někdo náhodou na jaké straně bylo to kouzlo? No, já nevím, ale já si myslím 285. Ne, 528. Nebylo to 852? No, to už je jedno. Abraka, hydraka, dabraka, verda! Co jsi to četl za kouzlo? No, tady. Ale vždyť to je nekonečný déšť. Tentokrát si to už doopravdy zvoral. A nemůžete to nějak odčarovat? Teď ne. Jednou si poručil vyšší moci a to jen tak nelze vzít zpátky. A co mi? Mazej do chalupy, a padej do chalupy se schovat. No, počkejte, a co my? Jak k tomu my přijdeme? Jo, my už nic nemáme, to znamená, nemáme nikomu co dávat, teď aby jsme dali svoje poslední věci, které máme. No, to třeba naše kavátky nebo co? Ukažte dědečkovo kouzlo, uč. A to jako už jde odpokno? Jasně. Tak to bys mělo vyzkoušet, tam. Dobře teda. Takže, nadal jsem tu tvoji podprsejku, neboj si celou smrti. Hurá, funguje to! A mě by jí to řeklo. Běžte se už někam schovat, tohle bude na dlouho. No to si píšte, že to bude na dlouho. Tak. Tohle. Ne, tak já už končíme. Tohle bude na dlouho. To už nám nemusí být. Ale to musí říct ona. Vy vůbec ní... Ne, ona to říká už přede mě, že to bude na dlouho. Ale vy s Marlukou nemáte žádné spojení, než to ona ano. Víš, to je dobře, že ona to zakončí. Už sama to... Ano, to chce sami ano, nějaký tohle. Ona to už řekla, Magda, ona to už řekla. A já jenom na to utočím. Chápeš, a ona to říká. Ale já to říkám, Magda. Ne, tady jsme to škrtli. Stačíš to řekne, že jednou? Jednou, protože to už třikrát to říkáme. To říkáš jednou. Ty, potom já a znovu ty. Dobře, tak to musí být jiná věc. Zkusíme ten konec ještě jednou. Ale každopádně to bylo krásné ukončení, toto? Že ona byla nejvíc sama. Ještě se už nesanskovat, tohle bude na dlouho. Ano, vy utíkáte pryč a tady by to nikdo neškrtl. Jako chápeš, já končím, protože to bude opravdu na dlouho. A i když ta podprsenka tam nebude, bude to o sáčku. Dobře, udělejme to takhle. Tohle bude na dlouho a ty řekneš, no to teda bude na dlouho. Opravdu odejdeme, ale tady Božeňka ještě musí říct jakousi repliku. Jednu určitou nějakou zakončovací věc. Tak něco jako něco na dlouho, ale... Ne, jenom něco. Ale něco, čím ona zpracuje, můžu něco říct v tom smyslu, že Marouka se nahněvala. A? No, ano. A bude to popisník? Ano. A musí to být. Tak zkusím ještě jednou teda odkávat. Jenom si to musíme zapsat, co? Teda Marulka se bude hněvat. Asi, že jo. Asi hněvat. Asi hněvat. Už se hněvat. Už je prošlo. Aha. Tak a Míšo, tak že Marulka se hněvat. Ty jsi mi minule řekl, no akorát se připravil živou vodu. Vodní víla. Já jsem to doplnil. Ne, ale ten chod je hezký. Neslyším, no, potom. Asi hněvá. Ne, asi. To není asi, ona se už nebude.
se bude Mahouna dělat. Jo? Ne, ona už ne. A tam je lepší. Už se hněvá. Děcka, to tak nemůže být. Ta Lubka se nehněvá, jak to říká, to je správně. Ale ty to můžeš nakonec ještě jednou vyčíst Michalovi. Že... Michal odešel do chalupy. No ne, to je dobré, to Mahouna. Já jsem tam sama. To je dobrý, ale jak si tam řeknul Mahouna? Tohle rád určitě brzo. Tak tohle lepší. Ne, ale to vysvětleně s tou Marukou se mi líbí. No, nehněvá, dobře. No, Maruka se nahněvala. Ne. To bylo dobré. Já už každý splněla zemřání. No to se bude. Já už to uvedu. No, vymyslíme to, ale Maruku tam máme. My to vymyslíme, jo. Ale Maruku jo. No, prosím vás, pojďme. Kuba přesně si ho velmi mít radost akorát tak hodí. A připraví se, že... To byli divní loupežníci. Nejdřív jako tento, klasika. Ruce vzhůru, katě dolů, postavit se do pozoru a pak mi dali všechny peníze, co měli. A nakonec mě strašně prokleli. Divné. No to zlata nic bude, za dvě zlatky, za dvě zlatky. Ojojoj. Kubo, tu knihu. Viděl jsem kterou, tak jsem vzal všechny. Takže, zašitéko máš. A tady mladý Kuba ti to naimpregnuje speciálním kouzlem. Na jim co toto? Jakože ty boty budeš mít nepromokavé. Já? Kouzlem? No myslíš si, že mám impregnaci ve spreji? No. Tady máš ty boty a tady to kouzlo. Strana 215 dole. Stačí najít. Dobré. Já impregnace mám... bude taky za 200. Ojojoj, dvě zlatky, to se v těch botách radši utopím. Tady máš zlatku za ní a já jdu. A kde je ta druhá zlatka? Druhá? Jaká druhá? Ještě druhá zlatka. Dvě zlatky. Za zlatu nic, dvě zlatky. Ojojoj, já chudák. Žena moja, děti moje, všechny pomřou hlady. Tvým dětem je víc než 200 let, jsou dávno dospělé a dokážou se o sebe postarat sami. A já jsem hamížní. Krkoun jeden. Synčo. Já jdu udělat svačinu. Synča, upozorňu tě, že kdyby to zůstalo jenom do určitě pevně, ale kdyby to zůstalo v tomto frku a dodělali bychom tam ten... Tam bude modré sako. A spíneš na miláčka Kubrika. Protože to je tak strašně roztomile napsané, že v malém, na malé ploše a ještě tím, že nám to hraje holka a že má opravdu roztomilý hlásek, tak já si opravdu myslím, tady to strašně sedí. Já jsem chvilinku, jsem si říkala, padá řetěz, je to nuda, hovno, není to nuda, je to přesné, jo, takové to, že no, jo. Jsi k sežrání. Takže fakt tady toho se nebojte a je super, Boženko, že ty si vymyslela, že tu celou dobu Kuba nemusí trčet jak do beček. To, že jsem ho poslala pre knihu a zase je poděkuji, a zase je tam dlouho a tak potom na něho zase kričím, protože to by fakt a za všechno může tvoja lenost. Kdybys nebyl líný, posloucha, tak bys teďka takhle nefňukal. Zkus místo toho dělat něco užitečnějšího. Prošel si tady ty všechny knihy kouzel? Stokrát. Mám strach o mámu. Máme malé poličko a tak nám to vystačí na obživu. Já vím. K
Komu se to chce v tom dešti trmáce? Brekejte. Dobrý večer, sousede. Posaďte se. Brekejte, pane Štěrbáku. Brekejte. Jste celý mokrý. Pojďte se usušit ke kamnům. Je, ke kamnům, ne? Co pak se slušíte tady? Pěkně vítáte hosty, že je chcete hnedle sušit. No, odpuste se. Pak já jsem nějaká křížela, brekejte, ne? Odpuste, sousede. No. Teď máme jiné starosti. Starosti? No jo. No jo, prosím. Kupíš se omlouvat, ne? Vodu nechci, poslyšte si. Střík, co tam, kdo tam začíná? No jo, prší už pěkně dlouho. A nevypadá, že by to mělo přestat. Kvůli tomu by za váma. Já jako Hasterman bych měl být vlastně rád, že prší. Mám plný rybník, ale ta chuť, tenhle dešť je jiný. Všimli jste si, že prší stejně vydatně, bez přestávek, a ta chuť? Ta chuť je úplně jiná. Když jdou mraky, tamhle ze severu, tak jsou cítit mrazem, sněhem, ledovcama. Sever, no. Když jdou tamhle z jihu, je to teplý od moře, občas zrnko písku skřípne mezi zuby. Když jdou ze západu, tak je to přesně podle norem. Bez chuti, bez zápachu. A když jde od nás z východu, no, je to naše Slovenska. A já říkám, toč tam? To je úplně jiné. To já přičaroval jsem ten déšť omylem a teď nevíme, jak ho odčarovat. Aha, a mně to bylo hned divný. No jo, ale nějak se ten déšť zastavit musí. Protože vody je tam člověk. O mě nejde. Já jsem se byl podívat nahoře na jezero a ta se už plní, až pomalu protéká. Tam je vody, že kdyby se to urvalo, tak to zaplaví celá údolí a vesnici to smete jak. Pony v hrničku, na ružičky, ty se mi domů ani nevíš. Ale on tam má maminku. Opravdu nejde nic dělat. Snad jedna věc. Poslední záchrana. Jednou dešť spustila, tak by ho taky mohla zastavit. Vylízlíte? Ano, ona. Kdo je to ona? Marulka, vodní víla. Ona se stará o vodní prav, bydlí v horách a stará se o vodní praveny. Povídá se ale, že lidi nemáči moc v lásce, protože jí do potoku hází různé harampádi. Ale kdo ví, co je na tom pravdy? Harampád! Za ní je to naše, teda moje poslední možnost. Počkej, půjdu kousek s tebou, dám ti pro něj dárek, ona se na... Dám ti pro něj dárek, ona se na ní potrpí. Jaký dárek? Mořskou perlu! Super! No, to je to můj věl, zase jeden, co šetří na patek, rozumíš, že já jenom nevěděl, že jistý
pozdrav. Zase ty jeho hrníčky. Super. Tak, samozřejmě, že když pleveme v textu, tak to má těžký zadeček. Ale jinak, děcka, co do pocitu a co do toho, jak se díte, zakladně je to tu samozřejmě hodně Boženka, ale je to jenom o tom textu. Jinak, strašně krásně hrajou kostýmy. Hosti, Babník Šimbák osobně, pěkně vás vítám, sousedé. Já taky. Výborně, uctivé pozdravení. Neměla byste trošku vody? Jen si poslušte, sousedé. Výborně. A už se situješ. Tak se posaďte u nás a vypravujte, co vás k nám přivádí. Vede. Tak, Elase, Radečku. To asi nebude okurek. Klidně si tu živičku. Ano. Tak, otevřu. Ano, nemusela jsem ani dařit. To asi nebude okurek. To je moje zlatá rybka. No, Boženko. Dobrá připomínka. Vůbec bych se... Jen? Vůbec se nebojí toho to vzít a... Tak štíří je, jako to nebude. Aha, dobrá. I když ona se neštíří. Je to cíple, tak jsem zjistila. Ale je to cíple. To asi nebude okurek. A pak to tam zase... Já jsem to vzít. Dobře. Sardinka. Tak co, se posadte a vypravujte, co vás ke mně vede. Tohle. To asi nebude okurek. To je moje zlatá rybka. Včera mi vjel do rybníka formanskej i s vozem a ona se lekla, že lekla. No, jaká si lekla? A co já teď ní? Na polivku je jí málo. Já myslel oživit, že byste ju oživila. Vy chcete oživit zlatou rybku, mrtvou zlatou rybku? No. Vy myslíte živou vodou? No, já vám plně klidně skočím, máte ji tam v tom sklípku na straně, je? Sete, nemusíte. Ne, má nového pomocníka. Vidíte, vyzkoušíme si ho. Kubo! Super. Dobrý den. Brdrhe. Brkeke. Je šikovný, učí se cizí jazyky. Takže, milý Kubo, tohle je mrtvá zlatá rybka. Co s ní uděláme? Šupiny oškrábat a zbytek do polívky. Kde pak, milý Kubo? My tu rybku oživíme. Musíme mít k tomu ale hrnek živé vody. Tak hodný, prosím tě, skoč mi ho naplnit. Živá voda je kde? V komoře? Ne. Tam na straně mám sklípek a v něm jsou nebezpečné věci, které doma nechci. Tak, šup. Ne, kapeš. Za tebe říkal. Ne, ty tu zůstáváš a díváš se tam. Říkal za tebe. Ne. Hele, toto, někdo jde, tak se díváš. Já jsem to myslela. Jinak asi, máš tu zácnu, takže máš fouka. Já vím, já jsem tam byl. Ano. A ty jdeš jako který za ním a najednou se odpočíš. A děláš tam. Tady, aha, za ním tam. Myslím, že mám být tam za ním. Ne. Někdo jde. Dobře. No, chápeš. Takže už nás koukáš. Tady, zvěsa. Dobře. Zvěsa. Někdo jde. Ježišmarja! Pojď sem, ještě jednou. Tady zůstaneš tak, zajdeš za mnou, otočíš se, ha! Někdo jde! Ne, tady se ti máš.
Tam byl někdo z toho lesa. Ty mluvíš, ty máš tu zásný dár, že nahlídáváš. Postav se tam, kde je Pepa. Tam, tady. Úplně stejně, kde je Pepa si postav. Ha, někdo jde. Někdo, tam. Pepa, jo? Ty uhni a ať se tam postaví, no. Ty se tam postav. Podívej, tam, a ty máte nasloucháš toho lesa. No, vůbec. Ještě kus a udělej tam stav. Někdo jde. A kdo? Nevím, slyším kroky. Hmm. A je bohatý nebo chudý, je sám nebo kolik jí je? No a zjistila jsi něco? Zatím jsem zjistila, že má nohy. Hmm. Hlavně aktor. Ne, ne, hluboké nepochopení a já asi nám něco vysvětlím. Pepičku, kom se dál. No. Ty dojdeš k němu a najednou se takhle otočí. Aha, a teďka všetká na slovo. A mluvíš na něho se zvládat. Takhle, vůbec, aha, vůbec. Takhle já se otočím a takhle. Normálně na něho nejdřívíš pozadek. A poslouchej, a dívej se, co ono je. Já to tady můžu říkat. Já už říkám. A já to tady můžu říkat. No, je bohat. Jako já už jsem nechtěl říkat. Já jsem říkal, že tam. Ne. Víš, a tady kdo ty to vyruší. Ten les není tady. A ty tam se tam a úplně dobrá, kdyby jsi měl mezi. Já jsem to bylo nechtěl, zastává, když je 50. Dívám to. Ne, to nám je posílal dozadu. Ne, tady je les, ne tady, tam se vyčerpí. A jak budu hůčet dozadu, chápeš? Dobře. Ne. Rejžo, někdo jde! Co? Pavla. Někdo jde! A kdo? Nevím, slyším kroky. No a je bohatý, něco nese? Něco nese? Je sám? Hm? Co jsi zjistila? Zatím jsem zjistila, že má nohy. Hm, hlavně, ať to není ten trpaslík malý, na toho už vůbec žádné nervy nemá. Už je skoro tu! Rychle za pohled. Tady je pohled. On jde tam, nebo tam? Z této strany nebo tam? Tak půjde zapařizovat na takhle, ne? Tam nebo sem? Nebo tam za ním a tady musíme. No on vychází tady má. On vychází tady. No, takže já musím tady zapařit. A ty můžeš jít za mnou, protože ty máš... Tak. Ano, dobře, takže ty tady. Zapařit, jo? Rychle zapařit. Tak, no. Kam? No, jedeš. Hehe, chlapečku. Kampak v tomto počasíčku. Kampak v tomto ukrutném počasí. Vždyť je to ten mladý od té čarodějnice. No. Aj je, páni loupežníci, no. Vážení loupežníci, křivouš a nedopírka. Suchopírka! Prosím. No. To jsem rád, že jste to vy. Já už se bál, že mě chce někdo okrást. Haha, tak ty se zbál, že tě někdo chce okrást. Jo, tak to je pro nás velice zajímavé. Hej, ty máš určitě něco fajného u sebe. O co bychom tě mohli okrást? Mám. Něco drahého? Mám. A něco vzácného? Jo. Velkou truhlu z pokladem? Vypadá to snad, že nese truhlu s pokladem. Milí loupežníci, já vám teda povím noviny. Všimli jste si? Prší. Ježišmarja, to bysme asi nevěděli, ne? To je novina. Dělal jsi s nás randu? Já ještě nevím teda. A protože už týden prší a hrozí povodně, jdu za Vílou Marulkou, jestli by nám od toho deště nepomohlo. A jako dárek vynesu tohle. Můžu vás přerušit? Mimochodem, toto je zase strašně hezký obrázek. Jo, a i když máme teďka komplikace a učíme se za to, super. Míšo, ty jsi mě navedla věc,
jde to od tebe, od mé hladení. Všimli jste si? No, mimochodem krásně, když vyšel for. Ježíš, to jsem rád, že jste to byli. Já už jsem myslel, že mě někdo ukradne. Jo, a ty, máš nic, to je pravdělo o to. Taky jste takový správný, jo, že tak jako přištipkujete. A on najednou říká, no, milí loupežníci, všimli jste si jistě, prší. No, a je už na prší. A udělí normálně, jako, že je normálně, když si čuješ. A oni fakt budou stát pozor a chvilku tě pozorovat, jo? Jako, lebo jim bere vítr z plachy, protože jinak oni tu stojí jak pro mě teďka nemají no, co, no? Pro mě tě pozorovat. Ale, jo, nemají si jsem. Takže to bys měli dělat. Co, když teda prší? No, nic, protože já mám toto, jo, a krásně si ji zase nechám zazářit. To zdálky vypadá moc pěkně. Jo, zkusil. Takže jedeme u toho, jedeme, jo? Vypadá snad, že jde se tím už pokrali? No, o toho. 41. Máš 40? Stačí, mám. Tak jedeme, jo? Ne, já to jedu. Vypadá snad, že má truhlu s pokladem v kapsi. Já to říkám, já. Ne? Toho truhlu s pokladem. Tady to vypadá. Vypadá. Říkáš po druhé, aha, po druhé. Vypadá snad někde, že má truhlu s pokladem. Nebo co? Milí loupežníci, tak já vám teda řeknu novinu. Všimnete si? Prší. No. Super. Ono. No to, to jo, jo. No, sucho. To... Dělá si z nás srandu? No to ještě nevím. A protože už týden prší a hrozí povodně, jdu za bílou Marunkou, jestli by nám od toho deště nepomohla. Super. A jako dárek jí nesu tohle. No ty děláš. No tam nemám. Není to, jak to, že ne? Máš krkle. To není to? Já, je to. Ne. Je to dárek, nesu jí tohle. Já to mám poškrtané a já řeknu. Já musím ještě. Já musím. Ne, kubík. To jo. Aha, takže to je suchopěr a to je pryč. To je pryč. Není to, není to, je to, je škrtle a pak je... Dobré, dobré, jedeme dál. Takže jo, ukaž mi tu. A jako dárek jí nesu tohle. Perla. Dal mi vodní štěrba. Přivo, to je pěkné. Tak počkej, máš kovat do kapsy zase, nebo co si mám? Nevím, uvidíme, no, asi, no, to je, řekli tady, to. No, to je teda pěkné. A to má být, jak tobě dal štěrbak a... Aha. To by dal štěrba a teď si ji vezmeme my. Jak to? Vždyť jste slibovali, že už krás nebudete, že budete pracovat. To jo, my jsme chtěli, ale pak jsme zjistili, že nám se pracovat nechce. A potom, jak vám kráne, když nám jim zcela dobrovolně dá. No, když tu perlu nedonesu Marunce, nezastaví dešť, protrhne se hráz jezera a voda zaplaví údolí. Lidi potřebují pomoc. On si snad myslí, ne, že my... My jsme loupežníci, ne? No počkej, já to... Jo. On si snad myslí, že jsme nějací hasiči, kde pán? My jsme loupežníci. No, ne, ano. Teď nám jde, no? Ano, aha, už znovu. Neslyším dešť? Já ho tam nedávám, protože bych musela jet. Takže teď nám dej tu perlu. Nedám. Ha, ha, ha. Aha, jo, nedám. Takže nedám. Nedám. Mami. A on říká? Dolesa. Se sotopírem pryč. A my si dej. Já mám mu sedět na zemi. Takže my, ano, to je poškodané. Tam je jenom útěk z lesa, do lesa. Ano. Tak, ale musíme vymyslet vždycky, to je poslední, co dneska uděláme, bohužel. Pomohám se, ale čas běží jako splašený. Přece jenom, vy se musíte dostat do pozitivní.
mimochodem to bylo pěkné, když to nebylo tak rádně jako já, ale udělal jsem takové kolco a pak jsem tím najednou dostal a ta perla byla mezi váma a to je taky moc hezký obrázeček. Nicméně... A tam je ještě jedno, já tu mám. Ne, ty jsi tady nebyl, to ještě. Je mi odrazené. To není můj. Je to škodné, tady nic není. Ale spáře zemi. Teď se vám doporučuji udělat a ty teď jí dáš nám a hned si jí ven. Hned nebudu. A on řekne, nedám, ha, mám jí. Aha, tak jo, jo, jo. Jo? Že ty, tobě tam zůstane ta ruka a nedám. To musím ale nevím. Už jsem tam dát ruku, jo? Tam jenom na tady mluvám, kdy jo, a když se vypěkný, pod těma nosiskama s tím šerbuje. Ale to je hodně, že ty mluvíš a to je no pojď. Takže pojďme, jenom ještě tu pesičku doděláme. Vydržko, a už se odpustí. Takže, no. Takže jedeme. Když tu perlu, hele, jedeme. Od kama, hele. Já jedu, hele, to je potom no, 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 mami. He. My nejsme žádní. Musíš mít volnou ruku, jinak si ji nevedeš učitelu. Potřeba je to mít. My jsme loupežníci a žádní hasiči. Tak nám rychle nabal tu pétru. Nedám. Ježišmarja, no. No, nedám. No, pozor, pozor. A tam je, co to ještě otevřeš? Ne, nic tam ne. Operaci. Ne, jo, počkej, že jsme loupežníci. Počkej, počkej, jedeme. Nedám. No, děkuji. Ne, ty to musíš ještě předtím nedám, musím vzít. Tady není, já říkám, dej nám tu perlu. A on říká, no, říká řekne, nedám. Takže teď nám dej tu perlu a teďka mi ji musíš vzít. Ty řekneš nedám. A já pak řeknu nedám a tu už ji nesmím. Aha. Kde to je, prosím tě? Ano, teď nám dej tu perlu. Teď nám dej tu perlu. Ano, já říkám, nejsme žádný hasiči. Teď nám dej tu perlu. A ty říkáš nedám. Do úterka? V úterý, prosím vás pěkně.